Takže si to vyzkoušíte, v jednu chvíli musíte zmáčknout Dčko, pustit Shift a kliknout. Já rozumím, jasný. To přece nemůže být tak těžký, že jo? What the fuck? No tak, namířit. Ty vole. Kámo, já to s... Já to kašlu, vole, to udělám jinak. Easy. OK, takže já vás tady zdravím u dalšího videa. A ano, koupil jsem si znovu novou myš, ale tentokrát to není kvůli tomu, že by se mi moje starší myš rozbila nebo něco takového, ale je to kvůli jediné věci. A tím je tohle. OK, pravděpodobně se teďka asi ptáte, co se tady vlastně stalo, co jste to teďka viděli. A já vám to jednoduše vysvětlím. Koupil jsem si vlastně tuhle tu myš, je to Logitech G502 a koupil jsem si ji z jediného důvodu, a to je proto, že má vlastně režim kolečka buď na normální, kde prostě přeskakuje jako normální kolečko, a potom je tady režim na volnoběh, což je v podstatě toto. Jo, že to kolečko se prostě, doufám, že to je vidět. To kolečko se prostě točí volně, bez jakýchkoliv překážek, prostě je to na plynulejší scrollování na webu prý, jo, na hry to je úplně k ničemu, až na tady tu věc, kterou vám tady dneska chci ukázat, což je scroll clicking, v překladu klikání kolečkem. A spočívá to vlastně v tom, že vy si nastavíte buď levý nebo pravý tlačítko na svoje kolečko a klikáte kolečkem. Pokud máte Logitech G502, tak to můžete dělat jako já, že to prostě roztočíte prstem a dosáhnete klidně 400 cps. A pokud ne, tak prostě stačí myš obrátit a roztočit to. Když nad tím tak přemýšlím, mě by fakt legit zajímalo, kolik s tím mám cps, takže já to teďka vyzkoušet na téhle stránce. Kurzor mám v prostředku, ať to prostě co nejrychleji, ne, já jsem do toho drbnul. OK, jsem želva. Kámo, 1030 cps, WTF. OK. Je to neskutečně OP, protože takhle prostě můžu bridgeovat úplně jakoukoliv taktikou. A to jsem bridgeování nikdy v životě neuměl, takže prostě... Jo, roztočím to. A bez problémů dávám několik bloků brýzeliček, když jsem prostě... V životě nic takového neuměl prostě. Yes, kámo. Yes! Ne! Ty kráso. Jo! Jo! Ne! Jo, kámo. Ne! Hej, to je prostě úplně nejvíc tohle, já tady můžu fakt prostě stavit jakýkoliv most bez větší námahy. Nicméně, já jsem se s majitelem Coldu domluvil, že mám vlastně na další týden CPS bypass, tady kvůli tomuhle videu. Takže já teďka půjdu na Cold, nastavím si to na levý tlačítko a půjdu si s ním zahrát nějaký PvPčko. OK, takže první vyšel asi fly combo, protože jediný, co mě napadá, že si to prostě roztočím a pak budu i touhle myškou. Takže já si to dám tady semka, Q-nu fly combo. to bude neskutečně moc party cool, kámo. Já bych se ještě mohl hledat nějaký pack s velkýma partiklama, tyjo. Kámo, cool PvP, ten má obrovský partikl, totálně. Tak co je? A jo, já to můžu s ním aimit, nice. Holy shit, what the fuck.
Kámo, tak... Já ho ani nevidím přes ty partikly, what the fuck? Počkej, já si dám tu Glorousku pryč. No pojď, já už jsem ready. A jedem. Kámo, to je prostě autoklik totální. Prostě, what the fuck, kámo, já ho ani nevidím. Co to sakra je? Okej. Okej, okay, tak tohle musím udělat znovu, hej. Okej, okay, fajtím noobko SVK, tak máme nějakého Slováka proti sobě dokonce, kámo. Musím prostě jenom udržovat to kolečko roztočený, jinak si můžu prostě dělat co chcu. Kámo, jak jsi myslel? Hej, já ho ani nevidím, já prostě úplně jenom předpokládám, kdyby mohl podle těch partiků být, co to prostě je, kámo, what the fuck? Kámo, prostě nemít CPS bypass od vedení prostě serveru, tak už mám dávno ban. To bych udělal, to bych jenom takhle do toho cvrknul a měl bych prostě ban, jenom takhle do toho cvrknul. Zkusím nějaký potky. Absolutně teda netuším, jak se s tímhle budou hrát potky, ale dobře. Pane bože, já musím se pomovat strašný logi teďkom. Tak jo. A jenom budu v podstatě blok hitovat. Kámo, to je hrozný, já prostě přes ty partikly vůbec ani nevidím, kde ten týpek je, jak mám vetapovat nebo ne. To je všechno čistý odhad. Počkej, jak je, refilnu si, tak. No tak. Co je? Ježišmarja, na tom flekombu je to asi nejvíc OP, protože prostě fakt jako 500 CPS na flekombu, to je prostě, tak fajtíme ježišmarja nějakého, klasicky musíme fajtit někoho, kdo bydlí na opačné straně země koule, od toho serveru, na nějaké sobce, jo. No nic, jde na to. Jedem, easy, nazdar. Kámo. Kámo, what the fuck, hej. No tak, týpku. Neutíkej. Prostě nemá šanci přehitovat tohle. Yes, kámo. What the fuck, to je hrozně OP tohle. Za tu dobu, co točím, bych už asi měl umět udělat outro, ale to se zatím nestalo, takže prostě ukončím video přímo tady.